budeme věnovat první vlastně části toho těch 3D dat v KISu. Tady jsou nějaké úvodní informace ještě o tom předmětu, ale ty už jsme probrali, že máte trefit na portál, na courseware, a letos k tomu tedy přibývá i ten Google Classroom, tak to už jsme taky našli, takže to je v pořádku. A v té první hodině nás čeká nějaké úvodní povídání o tom, proč vůbec 3D data v GISu, a potom začneme popisem zemského povrchu v GISu, což bude do značné míry opakování, a pak se zaměříme na modelování výškové dimenze prvků s tím, že zůstaneme někde v půlce u těch 2,5D objektů a 3D objekty nás budou čekat příště. Tak, takže ta motivace je jednoduchá. Většinou, když se podíváte na nějaký ten 3D vymodelovaný svět, tak ten první efekt je, že to vypadá příjemněji, řada lidí s tím třeba chce radši pracovat než s klasickou mapou. Ta motivace může vypadat velice jako povrchně, ale skutečně za celou řadou těch aplikací prostě je ta motivace, aby to bylo líbivé pro toho zákazníka. To, co my se budeme snažit v rámci toho našeho povídání si ukázat, je, že to nemusí u té efektní prezentace končit, ale naopak začínat, a tam potom potřebujeme právě vhodným způsobem modelovat ta data i pro 3D. A to bude náplní z převážné části té další přednášky. A v momentě, kdy teda budeme mít korektně namodelovaná 3D data, tak můžeme analýzy provádět i ve 3D, nejenom ve 2D, jak jsme doposud v KISu zvyklí. Tak, takže to je ta motivace a ta základní koncepce. Já tady připomenu to, co jsme si říkali někde v úvodu do GIS, co je ta 2,5D dimenze, znamená to, že pro jednu souřadnici XY můžu přiřadit jenom jednu výškovou hodnotu, takže nemůžu modelovat jeskyně, nadjezdy, podjezdy, ale ten povrch, že jo, který používáme v GISu, je právě velice často modelován tímto způsobem. A na tenhle ten povrch je potom nasazováno, nebo položena celá řada dalších vrstev, což si budeme ukazovat. A ta zmínka, ta druhá odrážka tady říká, že abychom využili plně potenciálu 3D GISu, tak je nutné napojení na správně strukturovanou databázi. A to my si právě ukážeme, a ukážeme si to tak jednak, jak teda vytvářet ta data, a potom si ukážeme tedy i ty 3D analýzy. Mám pocit, že to trvá asi 3 nebo 4 přednášky, bychom se měli věnovat tomu 3D GISu. Tak, takže to je k tomuhle tomu. A teď si trošku oprášíme, jak vypadá ten přístup, z jakých dat vlastně to 3D můžeme modelovat. Tak pokud si vzpomenete, já tady mívám takhle jako interaktivně, abyste se zkusili vymyslet, ale to asi nebudeme komplikovat tady v tom prostředí. Ta klasická vstupní diskrétní reprezentace, nespojitá reprezentace, to je to, co znáte, vezmu vrstevnice, případně nějakou vrstvu s kótami, ideálně pokud mám nějaké lomové body a případně další ořezové výplňové polygony. Jestliže mám takováhle data, tak pravděpodobně pracuju se vstupem z nějaké topografické mapy, že jo? Krom toho se dneska můžete potkat s tím, že k těm zlomovým liním a polygonům nemáte tu hlavní informaci výškovou z vrstevnic, ale máte to z nějakého toho mračna bodů, point cloud, kdy vstupem pro to je tedy buď to přímo laserové skenování, anebo mračno bodů, které je vygenerované vlastně z stereofotogrametrie. To jsou dva možné přístupy z těch vstupních dat,
A vlastně v předmětu algoritmy prostorových analýz jste už i s těmi mračnými bodů pracovali, takže byste měli být v obraze, jak to vypadá, jak to funguje. S těmi vrstevnicemi vlastně přijdete do styku dneska při tom cvičení taky a věřím, že už jste někdy vrstevnice potkali. Že jo? Vlastně v úvodu do GIS je na tom taky cvičení. Tak, dobře. Té diskrétní reprezentace, kterou máme na vstupu a které rozumí dobře člověk, podívám se na mapu, na vrstevnice vidím, podívám se na nějak stínované mračno bodů, taky vidím, jak probíhá ten relief tam. Ale pro ty GISy potřebujeme nějakou kontinuální reprezentaci, abychom dokázali třeba najít prudké sklony svahů, ne abych to viděl. Takže se podívám a vidím, že jsou vrstevnice u sebe a interpretuju to já jako uživatel, ale mám kontinuální reprezentaci, což je buď to trojúhelníková síť, anebo čtvercová mříž. A tam jsem schopen to dopočítat v tom stroji, v tom počítači. Trojúhelníkovou síť jako takovou už znáte, když už se budeme teda, protože zase cvičení budou probíhat v Argisu, tak se bavme o těch konkrétních formátech, které tam jsou, což je TIN. Ten má omezení asi tuším na 700 megabajtů. Jo, myslím, že jo. To je jedno, prostě má nějaké objemové omezení a chcete-li udělat větší trojúhelníkovou síť, tak musíte použít něco, čemu se říká Turing Dataset. Má to nějaké výhody, nevýhody. Můžu do toho terénního datasetu uložit libovolně velkou síť, ale nemůžu ho ve 3D vizualizovat, protože prostě na to není vytvořená teda ta prohlížečka. Takže potom se to dělá tak, že buď to máte rozsekané trojúhelníkové sítě v TIN, anebo máte jednu velkou a staticky exportujete pro ten 3D pohled. Obecně srovnání trojúhelníkové sítě a čtvercové mříže je to, že pomocí těch trojúhelníků lépe vytvoříte lokální deformace, protože ty trojúhelníky mohou k ním lépe přiléhat. U té čtvercové mříže se vám často tyhle ty detaily mohou smít. Zahladí se ty detaily právě tím vzorkováním, že máte třeba, srovnejte si to DMR 5G a DMR 4G, které jsme viděli v APA, v algoritmech prostorových analýz, tak tam samozřejmě, jestliže máte nepravidelnou síť bodů zhruba v intervalu 1 metr, že máte jeden bod, a ta 4G informace, to je 5x5 metrů, že jo, velikost nebo rozmezí mezi těmi body, tak ta informace je už určitým způsobem zahlazená. Obecně pro velkoměřítkové mapy se používají reprezentace postavené na trojúhelnících, pro od toho, řekněme, středního měřítka, myslím geodeticky chápaného středního měřítka 10 tisíc, 50 tisíc, už pracujeme s čtvercovou mříží. Tam výhoda té čtvercové mříže je její pravidelnost a potom samozřejmě rychlejší analýzy, protože ta datová struktura není tak komplexní. Trošku se to smívá s vývojem grafických karet, které umí nativně počítat z trojúhelníky, ale i tak prostě ta komplexnost té trojúhelníkové struktury je mnohdy na obtíž. Tak, takže to je to, co já tady nazývám kontinuální reprezentace. Kdybyste se na to podívali úplně jako terminologicky korektně, tak i tohle to je nějaká diskretizace, ale ve srovnání tady s těmi vrstevnicemi, tak chápeme, že tam teda dochází, nebo i mezi tím mračnem bodů, že jo, tak dochází prostě k vyplnění těch ploch mezi tou vstupní informací a proto mluvíme o kontinuální reprezentaci. Tak, když půjdu dál, tak tady ukážu, jak může vypadat trojúhelníková síť v závislosti na tom, jaké vstupy použiju. Dá se říct, že tady jsem použil pravděpodobně jenom vrstevnice nebo jenom výškové body,
Tady jsou k tomu použité nějaké lomové hrany, že jo? Že vidět, že ten terén je vytvarován detailněji. Já bych poprosil, abyste se podívali případně buď to teda do návodu k Argisu, anebo na to cvičení z UGI, kde se trojuhelníková síť probírala, a detailně si prošli tady ty možné vstupy, které jsme si říkali, protože se s tím asi teď potkáte. A vždycky tam potřebujete minimálně ten vstup těch běžných bodů, což je vlastně i v případě těch vrstevnic, ty linie se rozloží na běžné body a pak se s tím počítá. Ty vrstevnice by tam neměly vstupovat jako breaklines, prosím vás, to je asi logické. Tak, ukázka teda zase, jak to vypadá jenom z těch běžných bodů, nebo když tam do toho vložím nějakým způsobem ty lomové linie. Prosím vás, tam je ale bohužel potřeba, aby ta lomová linie měla 3D geometrii už na tom vstupu. Pokud ta linie bude jenom 2D, tak nedosáhnete toho kýženého výsledku. A to kolikrát bývá problém takové linie na vstupu sehnat. Ale existují techniky, jak řeknu, například mám vrstevnice, já si přesto nakreslím údolnici nebo hřbetnici a potom v podstatě v místech průniku vrstevnice s tou hřbetnicí já vytvořím bod a tomu převezmu výšku z atributu té vrstevnice nebo z geometrie té vrstevnice. Takže lze to řešit, ale není to triviální záležitost. Co se stane, když to podceníte, tak vytvoří se takové ty falešné spočinky, takové ty schody, co jsme si taky už někde ukazovali, když tak pak můžu někde najít obrázek. Tady je ukázka dalšího ovlivnění vstupu v momentě, kdy použijete replace polygon, kdy nahradíte nějaký kus té trojúhelníkové sítě vodní plochou, že jo? V tomto případě asi ta legenda tomu napovídá. Ořezové polygony, měli bychom si pamatovat, budují-li trojúhelníkovou síť, měl bych tu triangulaci provést na trošku větší oblasti, než je potom ta zájmová, a pak to na tu zájmovou oblast oříznout. Zvlášť když ta zájmová oblast případně bude nekonvexní, jako nějaký okres nebo kraj nebo něco takového. Tak, teď jsme skončili povídání o té trojúhelníkové síti. Není tady zmíněn ten raster, odkážu zase do úvodu do GIS, kde tam je popsáno, jakým způsobem z trojúhelníkové sítě přejít do rastru, případně přímo z vstupních bodů, mesh points například toho lidaru, přímo interpolací vytvořit rastrový povrch. V algoritmech prostorových analýz jsme si hráli i s hydrologicky korektním povrchem, kdy jsme pracovali s tou funkcí topotu raster, takže možností, jak vytvořit ten povrch, je víc. A je třeba si uvědomit, nebo vytvořit digitální reprezentaci, digitální vyjádření toho povrchu. A to je to, co je základem potom té 3D scény toho GISu, že jo. Takže proto se tomu tady věnujeme takhle podrobně. Já se zeptám, je v tuhle chvíli nějaký dotaz k tomu terénu, k tomu zemskému povrchu? Pokud ne, já se vás takhle posunu, kdybyste na mě gestikulovali, tak vás na druhém monitoru uvidím, ale vypadá to, že zatím ne, tak dobrý. Takže já půjdu dál. Teďko, řekněme, máme vytvořený nějaký ten povrch a budeme na to umisťovat nějaké vrstvy. Takže nejčastěji ty vrstvy, ať už je to vrstva lesů, silnic, vodních ploch, klasické tematické vrstvy z GISu, tak nejjednodušší je, že já je vezmu a položím je na ten povrch. To uvidíte v té arcscéně, jakým způsobem se dá udělat. A to je vlastně, já jsem začal trošku zprostředkovat, to je tahle ta záležitost, ale
to, co se děje nejčastěji. Můžu mít v té vrstvě třeba už přímo nějakou výšku uloženou, takže ať už je to v atributu. Jo, pardon, ne, já to mám dobře seřazené, já jsem se jenom překoukl. Položení na povrch byl ten první bod. Potom relativní výška objektu nad povrchem třeba, nebo absolutní nadmořská výška, může to být uloženo v atributu. Může potom to být i uloženo samozřejmě v geometrii, to si taky ukážeme. Další je potom kombinace toho položení na povrch plus práce s těmi atributy, ať už, že si zvolím nějakou konstantu, všechny baráky jsou 5 metrů vysoký, anebo že šáhnu do atributu, že každý dům, každá budova má informaci o výšce, že jo, v atributu výška budovy například. A pak jsou možnosti typu nějaké analytiky, odečítání třeba objemu mezi dvěma povrchy, taky si ukážeme. A tohleto je to, na co se budeme soustředit dneska. Převodem z 2D, už z toho, co jsem tady popisoval, je jasné, že já nezískám ten plně 3D tvar, ale získám 2,5D reprezentaci a ukážeme se, že i s tím se dá udělat poměrně dost. Příští týden bychom se pak podívali na to, jak konstruovat ve 3D, jak si nakreslit teda nějaký domeček nebo něco takového. Tak, takže pojďme dál. To položení na povrch tady je na nějaké ukázce, na nějakém příkladu. Mám tady ten povrch, dejme tomu, že je teď rastrový například, a mám tady dvě prvkové třídy. Mám tady nějaké možná ústí, výtoky z té oblasti zájmu a mám tam říční síť. Obojí je to 2D, ale já řeknu, že chci převzít tu výškovou informaci z toho rastrového povrchu, kde už ta výška je, a ono se mi to vlastně takovýmhle způsobem připojí nebo nakreslí na ten povrch, na tu digitální reprezentaci toho povrchu. Další je, že já můžu klidně mít i nakreslené a takhle vymodelované ty budovy, ale nemám k ním třeba tu výšku, tak i to můžu vlastně zkombinovat a položit na ten povrch. Teď ono to vypadá relativně jednoduše, ale je potřeba si uvědomit, co se tam děje. Když si tady řeknu, že mám nějakou rastrovou mříž, že jo, kde ve středu těch buněk to má určitou nadmořskou výšku, tak tady vidíte, že třeba tady u té sedmičky, kde tady už jsou 3 metry jenom, takže je tady poměrně velký rozdíl, tak i bod, který je relativně tady u té sedmičky, tak už má přiřazenou jenom výšku 6 metrů. To znamená, dochází tam k nějaké interpolaci. Jo, není to tak, že všechny ty body tady v té buňce 7 budou mít stejnou nadmořskou výšku. To vám vede na to, že byste měli pracovat s tím povrchem teda jako s letys, s tou mříží, a ne jako s gridem, jako s rastrem. Ještě zajímavější situace nastane v momentě, kdy začnete pracovat s liniemi. Vy můžete mít relativně dlouhou rovnou silnici. Jestli jste někdy třeba jeli okolo Ejpovic, tak si můžete vybavit, že tam je prostě rovná silnice hodně dlouho do kopce. A to znamená, ta linie nemá jako v poloze žádnou změnu, klidně může být reprezentována jenom dvěma body. Ale jsou tam nějaké změny v tom vertikálním směru. To znamená, že hypoteticky ta linie může vést do kopce a z kopce, a vy byste potřebovali minimálně na vrcholu toho kopce vložit ten bod. Protože jinak, když byste takovouhle linii položili na ten raster, tak ona by vám ve skutečnosti měla jenom ty červené body, tak se prostě může stát, že půjde skrz ten kopec. Takže tam u těch linií je třeba použít, tuším funkci, v ArcGISu se to jmenuje Interpolate Shape,
vypočítat ten tvar a převzít tu informaci z toho povrchu. Tady je ukázka, jak to vypadá na trojúhelníkové síti. Zase asi se dá domyslet, že to bude analogicky. Ten koncept je velice podobný. Co se děje u polygonů? Tam je situace ještě složitější, protože když položíte polygon na povrch a vezmete výšku pro všechny lomové body toho existujícího polygonu, tak se vám stane co? Stane se vám tohleto, že ten polygon prostě zase bude někde řezat ten terén a někde bude nad a někde bude pod terénem. Tady v podstatě zase se použije to, že se doplní ty vnitřní body toho polygonu, ale pak vy už to většinou neukládáte znova do formátu, který se jmenuje polygon, ale do formátu, který se jmenuje multipatch, aspoň v tom ESRI světě. A ten v podstatě udělá to, že doplní vnitřek toho polygonu trojúhelníky a ty trojúhelníky potom mají teda výšku v každém tom vrcholu. Pak to může vypadat nějak takhle. Tohle je mimochodem teda řeknu obrázek, ke kterému se budeme snažit dopracovat v rámci toho našeho cvičení. Tak. Jak se dá pracovat s výškou uloženou v atributu? Dá se z toho vytvořit překvapivě docela dost, možná víc, než byste na první pohled čekali. Takže zase pár ukázek. Tady je nějaký povrch, pak je tam bodová vrstva, která zobrazuje ohniska zemětřesení. A v tuhletu chvíli, když se na tu feature class podíváte, tak není aplikovaná žádná jako výšková souřadnice, leží to někde prostě v nulové nadmořské výšce. Ale když se podíváte, tak v atributech teda máte informaci jednak o síle toho zemětřesení a jednak tam máte informaci o hloubce pod povrchem, takže když to použijete, tak pak z té prvkové třídy dostanete třeba nějakou takovouhle vizualizaci. Tak, druhá varianta samozřejmě je, že tu výškovou informaci máte uloženou už přímo v geometrii. Najdete takové, když se podíváte v katalogu do tříd, když tak se na to potom podíváme při tom cvičení, tak tam uvidíte, že to má většinou point ZM. Ona se tam zároveň přidává ještě další veličina a to je measure, to je nějaké staničení, to asi nejvíc to má smysl u linií, teda, ale najdete to i u polygonů, i u bodů, i u linií. Tak. Výška pořád uložená v atributu vrstevnice, že jo, ideální, pokud ta linie vede po konstantní nadmořské výšce, tak se to dá udělat. Když se na takovouhle vizualizaci budete koukat, tak jste schopni vy interpretovat, jak ten terén ve skutečnosti vypadá, ale není to, že jo, jak jsem říkal, ideální pro ten počítač, aby on z toho něco odvozoval. Ale už pro tu vizualizaci aspoň nějaký základ je, že jo. Co se dá ještě dobře takhle zobrazit, jsou to vodní plochy, že jo, protože zase ekvidistantní schodná výška, teda je to nějaká ekviplocha. Co už výškou uloženou v atributu neuděláte, je ten vodní tok, který vede mezi tím, protože tam se ta výška samozřejmě mění a tam už musíte tedy pracovat s tím, že dopočítáte nějakým způsobem tu výškovou informaci a máte to tedy uloženo v té souřadnici Z. Podotýkám, že v shapefile nebo v S3 Geodatabase všechny ty point Z, polyline Z a polygon Z, tak pořád jsou omezené na to, že jedné XY souřadnici nemůžete dát dvě Z souřadnice. To můžete porušit až u toho multipeče. A k tomu se dostaneme příště. Tak, položení na povrch a vytažení do výšky na základě výšky objektu, tak
Takhle to může vypadat, když mám všechny ty výšky stejné. Tyhle ty obrázky já z toho kozlu používám docela často, už jste asi někdy viděli. A tohle ještě není tak zajímavé, ale když použiju atribut, to znamená každý kus podlahy tady má jinou informaci o tom, jak je vysoko, tak si už můžu začít hrát, můžu tam začít modelovat nějaké sloupy, můžu pracovat s podlažím, že jo, vidíte tam, že se tam dají tady vlastně namodelovat i schody, dají se tam modelovat okna a tak dále. Není to plně 3D reprezentace, ale i s tím 2,5D teda se dá hrát, že jo, tady jsou vidět nějaké dveře a tak dále. Tak, další, co jsme tam měli, je to odečtení objemu mezi dvěma povrchy. Teďko to by vám mělo vlastně vytvořit takovýhle tvar. Já jsem teďko zapomněl tu funkci, která to dělá. Surface Difference to podle mě není. Existuje nějaká jiná. Když tak já ještě při cvičení se na to koukne, nebo zkuste ji najít a když byste ji nemohli najít, tak budeme hledat. Tohle to, co vytvoříte, to fialové, co tady je teďko vidět, to už zase musí být uloženo jako multipatch, jo? Protože to má tu horní plochu, spodní plochu a něco okolo, ale ta horní a spodní plocha, tam jsou body o stejných souřadnicích, jo? Takže XY souřadnicích, takže tam je to tvořeno tím multipatch formátem. Tak, tohle to je v podstatě všechno z té přednášky a já ještě teda v tom režimu nahrávání projdu nějaké zadání toho cvičení. Tam na vás bude, abyste si z Courseware stáhli data, která jsou k tomu prvnímu cvičení určená. Což by mělo být tady ta vektorová geodatabáze kozlů. A tam za chvíli se podíváme, jak ta data vypadají a co s nimi tedy byste měli udělat. Měli byste porozumět těm vstupním datům, zkusit si je načíst do ArcScény a začít s nima pracovat. A potom najít tam, že jo, nějaké pravděpodobně vrstevnice, z toho udělat trojúhelníkovou síť. Najít tam nějaké další vrstvy, které jsou povinnými hranami a vytvořit trojúhelníkovou síť z těch vrstevnic plus těch povinných hran. Potom srovnat ty obě vytvořené trojúhelníkové sítě, protože vám tam vyleze nějaký rozdíl samozřejmě, zvlášť v těch oblastech u těch hran. A dokonce tady máte za úkol vytvořit povinnou hranu ručně, to znamená nakreslit si v ArcScéně jednoduchou nějakou linii, které přiřadíte Z souřadnici, třeba tím, že to budete snapovat k vrstevnicím. A nemusíte toho tvořit moc, když ta čára bude mít 3 body, klidně, jde jenom o to, abyste si to vyzkoušeli. Potom máte vytvořit 3D objekt, respektive prostě tu jeho hranici a nebo plochu, to znamená namalovat si tam nějaký ten multipatch. Můžete si vyzkoušet převod trojúhelníkové sítě na terén, tam je Thin to Terrain, tuším, funkce a vybudování pohledových pyramid, no to je věc, kterou byste si museli trošičku k tomu něco nastudovat. A kdyby někdo v semestrálce nebo v diplomce k tomu tíhnul, k tomu používání toho terénu, tak se na to můžeme podívat, jinak to asi nebudeme probírat úplně do detailu. Tak, to je první část toho cvičení. A druhá část, jo, tady je nějaký návod, stáhněte si data, puste si prostě, ne, pardon, to už je to pokračování, pardon. Jako další máte vytvořit 2,5D reprezentaci zámeckých budov, to znamená, že tam někde najdete vrstvu budov,
podíváte se do atributů, zkusíte si to položit na do té arc scény a potom si hrát s těmi atributy. A tady máte přímo, tu kapli potom ta se dá udělat podrobnějiš. A tím byste měli skončit to dnešní cvičení. Pro příště, já nevím, jestli to stihnete teda, ale příště my si budeme hrát s plně 3D vizualizací v programu SketchUp. A zatímco teda ARC scénu asi předpokládám, že v rámci ARGISu nainstalovanou máte, tak ten SketchUp asi nainstalovaný mít nebudete. Takže pokud ho nemáte nainstalovaný, existuje volná varianta SketchUp Make. Tak bych byl rád, kdybyste si ji do příště nainstalovali a měli, ideálně, když si projdete nějaká 2-3 videa, jak se v tom kreslí, abyste měli nějaký pojem, jak se v tom kreslí, a něco jednoduchého si v tom ukážeme. Jo, pak tady ještě výzva, odečtěte od sebe 2 povrchy, to je to, co jsem zmiňoval. Jo, tam najdete ještě totiž to, že je tam Digital Surface Model z laserového skenování a digitální model povrchu zase z laserového skenování, tak můžete zkusit odečíst ty dva povrchy od sebe taky. Tak, to je teda zadání těch cvičení. Já se zeptám, pamatujete si ještě, že jste pracovali v úvodu do GIS? Takhle, já to utnu a teď utnu nahrávání, myslím, a budem řešit to cvičení konkrétně. Takže zastavím nahrávání.